Takže čus lidi, tady Retard a vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude let's play na hru GTA 3 a abych málo o této hře něco řekl, tak tady ta hra měla od začátku problémy, že jste tam mohli střílet děti, což bylo moc brutální a nakonec se ta hra musela upravit. A pak měla být vydaná, pak byla vydaná 1. září, což se rozhodli teroristi, že nalítnou do 2 mrakodrapů a zabijou hodně lidí. Tak, tyhle, já jsem řekl něco chytrýho, což se u mě moc běžně nestává, jak jste viděli to minulý video. A jinak jsem si všimnul prvního odběratele, což mu moc děkuju za odběr. A když by se ti cokoliv nelíbilo na našem kanále, kdykoliv nám můžeš napsat do komentářů, my ten problém hned napravíme. A to může udělat kdokoliv. Tak já dám, a ještě upozorňuji, že tady budou takový menší lagy, když pojedu v autě nebo něco tak, protože nemám zrovna moc nabušený komp, je to ani nevím co to je, ani nevím jestli to je počítač, ale vím, že v tom byly morčata a takovýhle věci v tom lezou a dělá to takovej rachot, že jsem málem spadnul a nevím co se stalo. Jinak jsem trošku retardovaný, co jste si všimli u minulého videa, takže jsem ani neuměl spustit hru a tady mám naštěstí češtinu, takže snad to zvládnu nějak zapnout, takže začni hru, jo. Smazat hru to asi ne. Začít novou hru a už se to spouští a teďka vám nebudu kecat do té ukázky a užijte si to, vemte si kolu, vemte si cokoliv, brambůrky a užívejte si to, užívejte si moje retardovaný video. Small time. Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning. As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility. The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses, and the bridge itself severely damaged. Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases. With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city. Come on! Señor Dickhead! There's no problem to kill you. You're gonna be sorry. Aye, get lost. Place for the edge of the red light district where we can lay low. Off my hands of all that stuff. So you better drive, brother. No ježíš, já natáčím let's play. No tak jak jsem říkal, nějaký lagy tady prostě budou, ale nemělo by to být tak strašný a
snad vám to nebude vadit. Jak říkám, já jsem retard a ještě abych si tady dělal něco s lagama, já fakt tomu nerozumím. Takže nastoupíme do auta a co to dělá? Ono to auto jede. Co to dělá? Snad se hned nevybourám a musíme dojet na nějaký místo. Jede se. Tak vezmeme to po chodníku, ať je nějaká prdel. Ať tady nevidíte jenom samý lagy. Jak říkám, trošku se to lagovat bude. Au, co to dělá? Hele, tady je hvězdička, dobrý, bum. Já bych to auto nechtěl hned tak rozbít. A jak tak koukám, už jsem se trošku ztratil. Je. Dobrý. Co to dělá? Hoří. Převrátil jste káru. Bum. Tak nic, to se moc nepovedlo, ale... tak to zkusíme znova. Jak říkám, já jsem prostě retardovaný a moc to ani neumím. Takže se tam co to je. No nic, takže další neúspěch, takže snad se nic nestalo. Já pak za to nemůžu, já jsem si ještě tady od včerejška neutřel tu mrtku z té myši, takže mě tady teďka kloužou ruce po té klávesnice a po myši, takže se mi to špatně ovládá, tak to musíte pochopit. Ale teď už se tam fakt budu snažit dojet. Snad tam už dojedu a bude to snad v pohodě, takže... Myslím, že musím koukat na tu mapu, aby se to nějak vyvedlo, že by to mělo být v pohodě. Takže jedeme na místo určení, jo. Ne, naskoká kračine, já vím, co by se stalo. Vy víte moc dobře, co by se stalo. Protože já jsem retard a hned bych to auto převrátil a vůbec nevím, co by se stalo. Au. Takže jedeme sem. Co mám teďka dělat? Jo, asi to modrý, jo, to bude asi ono, tak si tady jdeme, jo. Ty vole, my jsme se převlíkli. Tak dobře, teďka jedeme zase někam do nějakého místa, vůbec nevím kam. A zkusíme srazit co nejvíc lamp. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá. Hele, nám se kouří z motoru. Ale sejmeme tady toho vozíka. Au, nějak se to jako jak říkám, trošku tady lagy budou, ale snad to nebude hrozný. Luigiho děvky. Wait here, man, while I go in and talk to Luigi. April's got some business upstairs. Maybe you could do me a favor. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic and bring her back here. Remember, no one messes with my girls. So keep your hands on the wheel. If you don't mess this up, maybe there'll be more work for you. Now get out of here. Získejte nějaké auto. No tak...
Získejte nějaké auto, tak třeba tohle, ne? Co? Hezky. Já jsem to docela vymyslel. Vyzvedni místy. Jaký místy? Co pak? No tak místy, to jsem poprvé slyšel slovo místy. To mi ještě nikdo neřekl, vůbec nevím, co to je. Takže jedeme. Au. Au. Takže asi mám koukat na tu mapu. Když tak mi napište, jestli vám tady ty lagy budou vadit, anebo ne. Jestli jo, tak tu hru vezmu a prostě ji někam hodím. Takže ty kurvo, nastup. No trošku rychlejší, já nemám čas, kurva. Ahoj, vezmi si místy do Luigiho klubu. Jaký místy? Co to je místy? To je nějaká miska, nebo co to je? Místy, to jsem ještě neslyšel. Hlavně moc nebourat, jo. Hlavně do těch policajtů, protože oni jsou docela jako otravný, bych řekl. Oni jsou docela jako otravný. Takže v pohodě. Doufám, že se zatím nenudíte. Jak říkám, něco si k tomu vezměte, aby to nebylo takový divný to video a au. Dobrý. Hezky, já jsem něco dokázal. Já jsem dokázal udělat misi. Ale těch misích tady bude asi víc, že jo, v té hře asi. Takže nevím teďka. No tak no já bych řekl, že si dáme ještě jednu misi, abyste si to video užili. Necpi spánky mým děvkami. Jo, to je spánk? Here, take it. This new high on the street goes by the name of Spank. Some wise guys have been introducing this trash to my girl down Portland Hall. Go and introduce a bat to his face. Then take his car, respray it. I want compensation for this insult. Tak to ještě dokážu sebrat baseballovou pálku, no. Dobře, OK. A jebnu tě po hlavě. Asi tady nemám mlátit lidi, mám asi něco dělat, takže si tady vezmu tu modrou dodávku, vypadni ty debile. Takže jedeme. Ona mi to ještě chtěla vzít to auto, no tak to je jiná. Tady se ty lidi moc se mě nemají jako respekt, bych řekl. Uhni ty debile, převrátím ti to auto a bum, au. Bum, teďka to udělá bum. Neumíš běhat, debile, nepřišel by si o život. Takže jedeme zatím. Vůbec nevím, jak dlouho natáčím, nevím vůbec nic, protože jsem úplnej retard. Au. Já tam asi do toho místa asi ani nedojedu, jak můžete vidět, protože to nic moc, jako bych řekl. Au. No ale do prďka. A teďka jste viděli obrázek, teďka jste viděli další obrázek. Tak já myslím, že se na to asi vyseru, protože tadyhle to... No co děláš? Ty neumíš vlízt do auta, ty debile. A co ti mám jako udělat? Použij klávesu CTRL. A co jako? Co mi chceš? Co to dělá? Jo, už mi to domilo, máme asi zbít. Au. Vezmi jeho auto a nech přestříkat, tak dobrý. Prostříkat, tak dobrý. Prostříkat, tak dobrý. A jedeme si postříkat auto.
Jedeme. Lagujeme. Ale sklokánek. Je. Musím to auto nějak taky ještě otočit. A jak to tak vypadá, tak se na to asi vyseru. Protože to není možný, jak se mi to laguje. Au. Uhni ty debilé. Já si jdu postříkat auto. Jestli ho mezi tím nezničím, tak by to mělo být v pohodě. Nový motor a lak tě nepoznaj. Tak, teď zajedeme domů. Jedeme. Už ani nevím, co říkat, protože už jsem úplně v prdeli z těch lagů a... Au. Jako co mám teďka dělat, bych řekl, jako... Tak tady asi uděláme hovno, protože já nevím kam jet. Protože jsem úplnej retard a... Jo, naštěstí jsem to našel a... OK. Takže mise splněna. Takže já bych řekl, že pro toto video by to bylo všechno. Myslím si, že můj komentář teďka nebyl zas tak dobrý, ale u dalších videách se to zlepší, to mi můžete říct. Teďka jsem byl v prdeli z těch lagů a řekl bych, že se s váma můžu rozloučit a řekl bych, že čus, prostě naschle.